Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize ŠTV, dnes s Lucí Kryslíkovou a Danielem Vysušilem. Dobrý večer, vítejte u večerních zpráv. Dobrý večer. Včera, krátce po 16. hodině, napadl německý ovčák 11letého chlapce, který se svými kamarády vracel z fotbalu. K události došlo na pražském sídlišti Prosek. Více informací nám přímo z terénu sdělí reportér Jan Rezek. Právě stojím na místě, kde se stala událost. Mladý vlčák kolem 4 let napadl 11letého chlapce. Se štábem jsme tady byli celý den a teď vám přinášíme sestřih. Já konkrétně nevím, co se stalo. Já jsem tam přišel v době, kdy už ty děti byly v hloučku nad tím klukem zraněným a už tam byla ta maminka. Byl kousnutý do lítka, ten pes byl podle těch zubů nějaký střední nebo trochu větší. Maminka mě požádala, jestli nemám auto a nehodil bych je do nemocnice, takže jsme se vraceli kousek parkem. Maminka tvrdila, že to byl německý ovčák. Třetího svědka Michala Švenku jsme nezastihli doma ani na jeho telefonu. Z důvěryhodných zdrojů jsme zjistili, že majitelka vlčáka, který pokousal 11letého chlapce, se jmenuje Zlata Šlisbírová. Živě Jan Rezek, hřiště Prosek. Severočeští policisté stíhají mladíka, který na internetu zveřejnil nový český film jménem Krále. Umožnil tak kopírování snímku ostatním. Podle policie způsobil škodu nejméně 2,5 milionu korun. Mladík teď musí zaplatit pokutu v hodnotě 250 000 korun. Včera podvečer se někdo pokusil otrávit kandidáta na prezidenta Václava Vlka. Důvodem byly zřejmě blížící se volby. Bližší informace nám poví Michala Šrámková z místa události. V této holešovické restauraci se někdo pokusil otrávit Václava Vlka netradičním jedem zvaným polonium, který už byl použit v roce 2006 k otravě Alexandra Litvinenka. Polonium je nestabilní radioaktivní prvek, chemicky patří mezi kovy. Polonium je členem uran-radiové, neptuniové i teriové rozpadové řady a proto se v přírodě vyskytuje v přítomnosti uranových rud. Ze zdravotního hlediska je polonium vysoce rizikový prvek a při manipulaci s ním musí být dodržována přísná bezpečnostní opatření. Naštěstí se Václavu Vlkovi nic nestalo, protože se včas přišlo na to, že je jídlo otrávené. To je vše z místa události. Při včerejším florbalovém tréninku skolaboval mladý teprve 11letý hráč. Chlapec se zřejmě fyzicky přecenil a teď leží po infarktu ve fakultní nemocnici v Krči. V pražské nemocnici Bulovka se včera lékařům podařilo odrodit zdravé dítě velmi mladé rodičce. V poslední době se astrologové přou, jestli v roce 2012 padne do Prahy asteroid zvaný Hermes. Získali jsme exkluzivní vysvětlení od astrologa Ludvíka Majstra. V poslední době se zvyšuje zájem identifikovat asteroidy, které protínají oběžnou dráhu Země a u nichž tedy existuje riziko srážky ze Zemí. Do skupiny asteroidů blízko Země patří nejen Hermes, ale také Eros, který byl objeven už roku 1898. V následujících obdobích byla objevena srovnatelná tělesa, jako jsou Amor, Apollo a Adonis. Hermes, který se roku 1937 přiblížil do vzdálenosti pouhých 2,5 světelných vteřin od Země, se může znovu v podobné vzdálenosti objevit. Ale myslím si, že občané se nemají čeho bát. Přeji vám hezký večer a zítra nashledanou. Pěkný večer. Dobrý večer, vítám vás u dnešních sportovních novin na kanále ŠTV. Začneme zprávou z florbalové extraligy. FKU ovocné báze konečně prolomili smůlu a porazili tým Black Angels 3-2. Díky tomuto vítězství se posouvají na 9. místo v tabulce a Black Angels až na 10. místo. Rozhodující gól vstřelil obránce Martin Matuna. Díky tomuto gólu se posouvá na 3. místo v kanadském bodování. Před rokem ještě neznámý oštěpař Jindřich Kubišta dokázal vybojovat zlatou medaili na olympijských hrách v Koreji. Dokázal překonat svůj dosavadní osobní rekord a hodil přes 80 metrů. Golman Bohemians 1905 Martin Krtil se opět vrátil po měsíční pauze do branky. V dubnu se totiž v zápase se Znojmem zlomil ruku při srážce s útočníkem Voukurkou. Dnešní zápas odchytal skvěle a vychytal svou 3. nulu v sezóně. Jak jste se cítil po dlouhé pauze na trávníku? No, já jsem se cítil velmi dobře a ruka už nebolí. Jste připravený do branky proti Spartě? Ano, jsem, těším se a doufám, že vyhrajeme.
Nechybí vám po měsíci kondička? Chybí, ale to se dá dohnat tréninkem. Nebolela vás během zápasu ruka? Trošku pobolívala, ale už je v pořádku. Děkuji za rozhovor. Nakonec vám ukážeme fešáka nakonec. Děkuji za pozornost, přeji hezký večer a těším se zítra na shledanou. Dobrý večer, vám přeje Eliška Fialová. Vítejte u předpovědi počasí. V západní Evropě bude zítra kolem 16 až 20 stupňů, zatímco v jižní kolem 22. V noci se v Čechách objeví mírné přehánky. V noci bude docela chladno, okolo 2 až 5 stupňů. V průběhu dne budou přibývat srážky a místy bouřky. Teplota se bude držet okolo 19 stupňů. Zítra bude jasno a pouze na jihu našeho území bude zamračeno. V pátek bude zpočátku slunečno až polojasno. Na východě bude oblačno. Meteorologové varují, že o víkendu můžeme očekávat přívalové deště. Dnes bude 15 stupňů, zatímco zítra bude kolem 18 stupňů. Totéž můžeme čekat i v pátek. V sobotu bude 22 stupňů, ale v neděli můžeme čekat krásný slunečný den 25 stupňů. Přeji vám hezký večer.